Takže řešení by mělo být jednoduchým. Podíváme se tady. A musím zjistit, je zajímavý to patro, který nebylo označený, který bylo, kde to bylo, mezi třetím a tím čtvrtým, takže to si potřebuji vyjednat třetí. A teď si to zrovna moc nepamatuju. Musíme se na to podívat. Tohle je teda třetí a to je to neoznačený. Sakra, nevím, kde to je. To vypadá, že je to ono, takže přes třetí patro se tam můžu se zpátky dostat. Vám to tak možná připadá, jako že jsem to právě udělal, ale pro mě je to rozmezí asi tak 48 hodin. A kdo si to má pamatovat, že? Takže omluvte, kdybych se choval jako nějaký ocas, který si nic nepamatuje, ale bohužel. Jo, myslím, že je to tady. Tady tu úzkou chodbu si pamatuju, ta byla plná těch klecí s těma kostlivcama, ne? Mhm. Přesně tak. A právě tady jsem to pokazil, protože tady vidím na druhé straně další dveře, ale já jsem skočil dolů. A tady je jakýsi parkour tady přichystaný. No, to je dobrý. Teď musím nahoru. Skočit na druhou stranu. Vypadá to tak. A další slide. A jsme tam, že? Ne, ještě ne. Ještě jeden slide. A teď jsme tady. Dobrý. Takže jsme se aspoň někam dostali. Takže jdem na to a nevím, jestli jste si to všimli, nebo jestli jsem vám to říkal, myslím, že ne. Pokud byste chtěli dostat tu vránu na rameno a hodit si nějaký pěkný screen, tak musíte afokovat. Musíte jenom stát a nic nedělat. Jak se pohnete, tak ona zase odletí. A co to tu vidím? Tu můžu... Jo, počkat. A kam jsem to sletěl? Kurva. Cože tady je díra? To budu se tu pálit. Blbý přihazování. A beru si zpátky dead grip, ale jo. Takže tady skočí na ten sloup a pak bude co? Můžu skočit na druhou stranu? Ne. Tak počkat, o co jde? Jo, tady musím slíst dolů. Ale tady to vypadá, že je to udělaný pro ten slide. Tak slide, co teď? Teď to slidnu radši někde ze zvrchu. A jenom si dopadnu, ne? Jo, dopadnu sem. Pěkný. Tak, co tady máme? Nějaký zelený věci. To je hruze, jsem čekal, že by tady mohlo padat a něco lepšího než ty zelený furt. Tak jo, teď si to slidnu zpátky a tady je nějaký pokračování. Je tady kostlivec. Zase jen horní půlka, chudák. Kde znechal spodek? Mám tě ho donést? A co tady? Jo, skočí na druhou stranu, že? Jo. Už to vidím. Sem. Tyjo, to je složitý. Bych čekal, že polezu někde vrchem nebo tak, když jsem byl tam nahoře, že já tam to pokračoval a musím slíst tady kdesi dolů. Hrát si tady s něčím. A páka, nevím, co udělá. Já vyjel tady nějaký most plnej hloupých, tupých, pomalých mumí, které nestojí za zabití. Samozřejmě. A hádám, že ten sloup budu ještě někde potřebovat, takže si vezmu sebou. Třeba nějakou tu mumiu rozmaširuje. Nebylo by to špatné. Hej, co je? Au. Svině, jedný hloup. Hohoho, teď si vyvolal Reapera. Na mě nemáš. Počkat, těžký úder, ještě jeden. Ještě někdo žije? Ne, už je to vyčištěný. Dobře, konečně si můžu dojít pro svůj sloup. A pokračovat, co tady máme? Tady máme nějaký lození nahoru. Proč, co tam? Na trhu to nevypadá, na mapě nic není. Puste, ne, nehýbej se, puste.
Dobře. Někdy to má problém reagovat na takové jednoduché podněty. Protože to jak kdyby trvá chvíli, ještě než přestane. Hej, hej, dítě nic není. Počkat, dítě jsem vlastně už byl. Jo, to je z té druhé strany, že? Jo, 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 počkat, takže... Kde to sakra jsou? Na jakým patře to jsem? Já nevím. Ale vím, že z téhle strany už jsem tu byl. Počkat, to je jednička? Je to jednička. To mi dělalo moc smysl, to jsem se... Z trojky. No, něco víc než trojky dostal až na jedničku. Tak, to je asi v pořádku, Zera. Kde jsem já? Já jsem tam stál. Mě to nechalo dole. Něco se tu odemklo. Fuj, co tam mám s obličejem? Rychle pryč. Takže. To je východ. Že jo, to je východ odsud, no to nechci, to je k výtahu nejspíš, nebo ne. Ne, ne, počkat, já jsem uprostřed toho výtahu. Aha, jo, takhle. Jo, už to chápu, dokonale. To mi teďka zajistí to, že zůstanu na té dvojce, ne? Pokud to ještě nějak vyjede, protože... Nebo teď je to na trojce, takže když to spadne, tak to bude na té dvojce. Jo, tam je dvojka, no jasný. Jo, teď to dává smysl úplně. Výborně. Výborně to mají udělaný. Jakože předtím třeba, jak jsem táhl ten sloup, tak si říkám, no táhnu ho někam. Nevím proč, ale vím, že tam prostě musím dotáhnout, že jo. Musí to vždycky někam donést, ale teď to dává perfektně smysl. Škoda, že se musím vrátit takhle blbě, počkat. A on to nechce slidovat, je už. Zase to tady celý vyskákat nahoru zpátky. Pojď. Jo, teď to musíme slidenout. Ne, počkej, ne. Nebudeme skákat dozadu. A kde mám vůbec Havrana? Havránka našeho. A teď to musím slidenout na druhou stranu. Snad to zvládne, jo, úplně v pohodě. Skvělý, a tady dozadu. To je něco zajímavého. Tam se nějak dostanu. Asi nenechám to tam, to je jedno. Tady ty kameny, já stejně nevím, co dělají. Neraďte mi. Nepište mi to do komentů. To už bude stejně pozdě. Prostě tu nějaký kameny mám vždycky, že... Vím, že vždycky, když vidím přijdu, tak si mi napíši, mám zmáčnou nějakou kombinaci, ale... Vůbec nevím, čemu je to dobrý. Snad to není nějak důležitý. Ne, asi teď se to tady zaseklo. A jsme na dvojice. A odkud na mě vykukoval ten duch? Počkat, to je stejně asi jediná cesta, že? No jasný, to má pořádný dveře. Když tam má svou hrobku nebo co, musím ho probudit. Určitě tady budeme ještě další hromady mumí. Kerry, no sakra. Tady žádný sloup není. Který jsou úplně, no, bezvýznamný ty mumie, protože nic neudělají. Proskočím, ne? Jo. Defeat, cože? Já ho mám oživit a pak ho mám porazit? Já jsem myslel, že mám jenom oživovat. Probudit. Ty jo, to je naprd. Není to on? Není to ten samý, co mě poslal pryč? Přerušil jsem tvoje chrápání. Oh, ty umíš lítat? Ne, to vypadalo, že nikdy lítat uměl a teď to zkoušel, ale je moc tlustej. Sakra, já mám usátý a nemám žádný health potion. To není dobrý způsob, jak chodit na bose. Počkat, ale já mám tohleto. No jo, pojď ty hajzle. Teď to schytáš, kuď. Po tomhle tě nepozná ani tvůj vlastní pes. No dobře, zase tak moc to neschytal. Což se celkem divím, protože to tě mělo úplně zabít. Tak počkej, já si musím zavolat guli, třeba to odpoutá tvou pozornost. Takhle pryč. Ne, on jde po mně. To je potvor. A nic nemůžu udělat. Mám vrat poušně taky nemám. To není zrovna moc chytrý. Přijít s jedním vrat poušněm a zbytek nic. Ale mohl bych ho zvládnout, mohl.
když se nebudu nechat nějak hloupě mlátit, hloupě trefovat do mě. Tak by to snad ještě šlo. A teď ještě použít něco. Já mám sakra málo healthu. Teď budu muset používat. Teď budu muset hodně používat healování. Ne, já nechci umřít. Počkat, co tady svítí, co další skeletoni akorát. Kde tady máš něco, z čeho mi padne health potion, prosím. Oh, health potion, health potion, oh.